Audiotéka uvádí audioknihu Král Krysa Čtvrtý díl Azijské ságy Napsal James Clevel Přeložili Jiřina a Karel Kinclovi Čte Jiří Dvořák byla kdysi válka. Changi a vězení v Outram Road v Singapuru existují nebo existovaly. Zbytek této historie je ovšem fikcí a nemá nic společného se skutečnými živými nebo mrtvými osobami. Changi sedělo jako perla na východním cípu ostrova Singapuru a hrálo duhovými barvami pod poklopem tropického nebe stálo na nízkém návrší obehnané pruhem zeleně, která se oku dál vzdávala modrozelené barvě moře. Moře až k nekonečnému obzoru. Zblízka ztrácelo čanky svou krásu a měnilo se v to, čím opravdu bylo. V nelidské a odporné vězení. Bloky baráků obklopené vyprahlými dvorky a ty na oplátku obehnané vysokou zdí. Za zdí byly v budově věznice v několika poschodích nad sebou cely pro dva tisíce vězňů. Teď však v celách, na chodbách, v každém koutku a škvíře žilo asi osm tisíc mužů. Většinou angličané a australané a pár novozélanděnů a Kanadanů. Zbytky spojeneckých armád stažení na dálném východě. Tito muži byli zločinci. Dopustili se obrovského zločinu. Prohráli válku. A přežili to. Dveře cel byly otevřené a dveře věznice byly otevřené a veliká brána proražená ve zdi byla otevřená. Muži mohli chodit sem a tam, skoro svobodně. Přesto zřetelně cítili svou uzavřenost, jakousi klaustrofobickou vůni. Z brány vedla Tarmaková cesta. Sto metrů na západ přetínala tuto cestu změť ostnatého drátu s několika průchody. Za nimi byla strážnice, obsazená ozbrojenými odpadky vítězné japonské armády. Pak běžela silnice veselé dál a nakonec se ztrácela ve velikém městě Singapuru. Pro zajatce však cesta na západ končila 100 metrů od hlavní brány. Směrem na východ cesta nejdříve sledovala zeď, pak se obracela na jich a opět sledovala zeď. Po obou jejich stranách stály dlouhé baráky, jak se tu říkalo, primitivním kůlnám. Byly jedna jako druhá 60 kroků dlouhé se stěnami z apatu, ze spletených listů kokosové palmy neuměle přibytých ke kůlům, a s doškovou střechou rovněž z palmových listů. Jedna plesnivá vrstva na druhé. Každý rok se přidávala nebo měla přidávat nová vrstva, neboť došky trpěly sluncem a hmyzem. A hnili a hroutili se. Každá kůlna měla díry, které byly dveřmi, a díry, které byly okny. Zakrývaly je dlouhé doškové závěsy na ochranu proti slunci a dešti. Kůlny stály na cementových podezdívkách, které je chránily před záplavami a hady a žábami a slimáky a hlemíždi, škorpiony, stonožkami, brouky, štěnicemi. Před všemi druhy lezoucí a plazící se havěti. V těchto kůlnách žili důstojníci. Na jich a na východ od cesty byly čtyři řady betonových bungalovů, 20 v každé řadě. V nich žili vyšší důstojníci: majoři, podplukovníci a plukovníci. Pak se cesta obracela k západu, opět podél zdi, a míjela další skupinu kůlen z palmového listí. Zde byly ubytovány přebytky z věznice. A v jedné z kůlen, menší než ostatní, žila skupina 25 amerických vojáků. Tam, kde se cesta opět obracela k severu, byla část zeleninové zahrady. Její zbytek, hlavní zásobár na potravin pro celý tábor, ležel dále na severu za cestou proti bráně do věznice. Cesta vedla menší zahradou, asi 200 metrů, a končila před strážnicí. Celý tento vyprahlý kus země, veliký asi kilometr krát kilometr, byl obehnán ostnatým drátem. Ten se dal lehko přestřihnout. Lehko se pod ním dalo podlézt. Hlídalo ho pár lidí, žádné reflektory, žádná kulometná hnízda. Ale když člověk prolezl ven, k čemu to bylo dobré? Domov byl kde-si za mořem, za nekonečnou spoustou vody, nebo za nepřátelskou džunglí. Dostat se za ostnatý drát to přinášelo neštěstí těm, kdo byli venku, i těm, kdo zůstali uvnitř. Teď, v roce 1945, si Japonci už navykli ponechávat dozor nad zajateckým táborem zajatcům. Japonci vydávali rozkazy, a zajetí důstojníci byli odpovědní za jejich dodržování. Když zajatci nedělali potíže, nedělal nikdo potíže jim. Žádost o potraviny. To byla potíž. Potíž byla, že zajatci žili. Pro zajatce bylo Čangi více než pouhý zajatecký tábor. Čangi bylo genezí, místem, kde se začínalo znovu od úplného začátku. byla první. Toho parchanta hnusního dostanu, kdybych měl přitom natáhnout bačkory. Poručík Grey byl rád, že konečně řekl nahlas, co mu tak dlouho leželo v žaludku. Jed v jeho hlase vyrušil seržanta Masterse se zesnění. Myslel právě na láhev ledového australského piva, na bivtek pokrytý volským okem a na domov v Sydney. Na svou ženu na její prsy a na její vůni. Ani se nenamáhal podívat se z okna, koho tam poručík vidí, přesně věděl, kdo to jde po prašné cestičce kolem ostnatého drátu. Překvapil ho však Grejův výbuch. Velitel vojenské policie v zajateckém táboře Changi byl obvykle mlčenlivý a nepřístupný, jako každý Angličan. Šetřete si plíce po ručíku, řekl Masters unaveně. Japončíci ho brzo zkrouhnou. Seru na Japončíky, řekl Grey. Chci ho chytit sám. Chci ho mít v tomhle lapáku. A až si to s ním vyřídím, pošlu ho do báně v Outerm Road. Masters ohromeně vzhlédl. Outerm Road? Jasně. Přísahám, že chápu, proč ho chcete dostat, řekl Masters. Ale ne, to druhý bych nepřál vůbec nikomu. Patří tam. A já ho tam dostanu. Protože je to zloděj, lhář, podvodník a vyděrač. Hnusná pijavice, která z nás ze všech cucá krev. Gray přistoupil k oknu. Ohnal se pomračnu much, které se zvedlo z prkané podlahy a přimhouřil oči před odleskem poledního slunce ostřelujícího zem palbou paprsků. Kriste, pane, řekl, pomstím se za vás za všechny. Mnoho štěstí, kámoši, myslel si Masters. Jestli Kinga, co mu každý říká král, může vůbec někdo dostat, tak si to ty. Ty máš v sobě tu správnou dávku nenávisti. Masters neměl rád důstojníky a už vůbec ne vojenskou policii. Zvlášť pohrdal Grejem, protože Grey začal jako prostý voják a snažil se to před ostatními zatajit. Ve své nenávisti vůči královi však Grey nebyl sám. Toho nenávidělo celé čanky. Nenávidělo ho pro jeho svalnaté tělo, pro plamínky v jeho modrých očích. V tomto soumračném světě polomrtvých nebyly ani tlustí, ani zavalití, ani urostlí muži. Byly to jenom tváře s výraznýma očima, nasazené na tělech. Vlastně na kostech a šlachách potažených kůží. Muži se lišili jeden od druhého jenom věkem, tvarem obličeje a výškou a v celém tomto světě jediný král. Jedl jako člověk, kouřil jako člověk, spal jako člověk, snil jako člověk a vypadal jako člověk. Vy tam, vyštěkl Grey. Desátníku, pojďte sem. Král věděl o Greyovi hned, jak zabočil kolem věznice, Nesnad, že by ho viděl v temnotě baráku vojenské policie, ale protože znal Greje jako člověka, který má určité zvyky. Je moudré znát zvyky nepřítele. Král věděl o Grejovi tolik, kolik jenom muž může vědět o jiném muži. Sešel z cesty a kráčel k osamělé chalupě, trčící jako uher mezi boláky druhých baráků. Volal jste mě, pane? Zeptal se král a zasalutoval. Mírně se usmíval. Pohrdání, které měl v očích, skrývaly brýle proti slunci. Grey se díval na krále z okna. Hladké rysy neprozrazovaly nenávist, která byla jeho neoddělitelnou součástí. Kam jdete? Vracím se do baráku, pane, řekl král netrpělivě a mozek mu přitom pracoval na plné obrátky. Uklouzlo mu snad něco. Mluvil někdo? Co je to s Grejem? Kde jste sebral tu košili? Král tuhle košili včera koupil od majora, který ji dva roky opatroval jako oko v hlavě, než přijde den, kdy ji bude muset prodat, aby si mohl koupit jídlo. Rád se oblékal čistě a elegantně, když jiní nemohli a měl radost, že má dnes čistou novou košili, vyžehlené dlouhé kalhoty, čisté ponožky, vyleštěné boty a neposkvrněnou čapku. Připadalo mu legrační, že Grey je vlastně nahý. Až na pateticky zaplátované krátké kalhoty, dřeváky a tankistický baret s kornatělí tropickou plísní. Koupil jsem ji, řekl král. Už je to dlouho. Kupovat není zakázáno. Tady a nikde jinde? Pane. Grey cítil drzost toho pane. Tak dobře, desátníku, pojďte sem dovnitř. Proč? Trošku si popovídat, řekl Grey sarkasticky. Král potlačil vztek. Vyšel po schodech, prošel dveřmi a zastavil se u stolku. Prosím, pane. Obraťte kapsy. Proč? Udělejte, co vám nařizuju. Víte přece, že mám právo vás kdykoliv prohledat. Grace si dopřál tu radost a dal částečně najevo své pohrdání. I váš velitel s tím souhlasí. Jenom proto, že jste na tom trval. Mám proč. Obraťte kapsy. Král mu otráveně vyhověl. Neměl konečně co skrývat. Kapesník, hřebínek, tobolka, balíček cigaret, krabička plná surového javanského tabáku, rýžový cigaretový papír, zápalky. Grey se přesvědčil, že všechny kapsy jsou prázdné a otevřel tobolku. Bylo v ní 15 amerických dolarů a skoro 400 japonských singapurských dolarů. Kde jste sebral ty peníze? vyštěkl Grey. Z čela mu neustále odkapával pot. Hraju, pane. Grey se nevesele zasmál. Jste dítě štěstěny. Přeje vám skoro tři roky, co? Skončil jste, pane? Ne. Ukažte mi hodinky. Jsou na seznamu. Povídám, ukažte mi hodinky. Král vstekle stáhl ze zápěstí hodinky na pásku z nerezavějící ocely a podal je Grejovi. Navzdory svému rozhořčení pocítil Grey osten závisti. Hodinky byly vodotěsné, nárazovzdorné a s automatickým natahováním. Značka Oyster Royal. nejcennější majetek v Changi. Kromě zlata. Obrátil hodinky a podíval se na číslo vyražené do ocely. Pak sněl z atapové stěny seznam králova majetku, automaticky z něho setřel mravence a puntičkářsky porovnal číslo hodinek s číslem uvedeným v seznamu. Souhlasí to, řekl král. Nebojte se, pane. Já se nebojím, řekl Grey. Bát se budete vy. Vrátil mu hodinky, za které tu bylo možno dostat jídlo, Skoro na šest měsíců. Král si je navlékl a začal si sbírat věci. Jo, ještě prsten, řekl Grey. Ten si taky zkontrolujeme. I prsten však byl uveden v seznamu. Jako zlatý prsten. Pečeť klanu Gordonů. Vedle popisu byl otištěn vzorek pečeti. Jak to? Že Američan má gordonský prsten? Gray vyslovil tuto otázku už mnohokrát předtím. Vyhrál jsem ho. V pokru, řekl král. Máte hodnou paměť desátníku? Řekl Gray a prsten mu vrátil. Věděl předem, že hodinky i prsten jsou v seznamu uvedeny. Využil prohlídky jen jako záminky. Skoro masochisticky toužil být aspoň na chvíli blízko své oběti. Věděl, že král se jen tak snadno nepoleká. Tolik lidí už se ho snažilo chytit a nepovedlo se jim to. Byl mazaný a opatrný. Jak to? Zeptal se trpce Grey a závist, vyvolená prstenem, hodinkami, cigaretami, zápalkami a penězi, v něm najednou začala vřít. Jak to? Že vy máte tolik a my ostatní nemáme nic. Nevím, pane. Asi mám kliku. Kde jste sebral ty peníze? Hraju, pane. Král byl vždycky zdvořilý. Důstojníkům vždycky říkal pane a zdravil je podle předpisu. Anglické a australské důstojníky. Ale věděl, že jim musí být jasné, jak strašně pohrdá pane a salutováním. Muž je muž, ať má jakýkoliv původ nebo rodinu nebo hodnost. Když si ho vážíte, říkáte mu pane, když ne, tak mu tak neříkáte. A jenom kurvám se to nelíbí, ať jdou do prdele. Král si navlékl prsten, zapnul kapsy a sfoukl si smítko z kušil. To je všechno? Pane? Zahlédl v Grejových očích záblesk v steku. Grej se podíval na Masterse, který nervózně přihlížel. Seržante, přineste mi trochu vody, prosím vás. Masters unaveně došel k láhvi, která vysela na stěně. Tady máte, pane. Ta je od včerejška, řekl Grey, i když věděl, že to není pravda. Přineste čerstvou. Přísahal bych, že se mi už dneska přines, řekl Masters. Zavrtil hlavu a odešel. Grey mlčel a král se pohodlně postavil a čekal. Korunami kokosových palem, které trčely nad džunglí hned za ostnatými dráty, proběhl závan větru nesoucího příslib deště. Na východním nebi se už hromadili černé mraky co nevidět, zakryjí oblohu celou. Už brzo se promění prach v bahno a vlhký vzduch bude možné dýchat. Chcete cigaretu, pane? řekl král a napřáhl ruku s balíčkem. Grey naposledy kouřil opravdovou cigaretu před dvěma roky. O svých narozeninách. O svých dva a narozeninách. Zíral na balíček a chtělo se mu jednu vzít. Chtělo se mu je vzít všechny. Ne, řekl stekle. Nechci tvý cigarety. Nebude vám vadit, když si zapálím? Pane? Bude. Král se podíval Grejovi upřeně do očí a klidně vytáhl jednu cigaretu. Zapálil si a zhluboka vdechl kouř. Dej to z té svý držky, zařval Grey. Ovšem, pane. Král ještě jednou pomalu a dlouze vdechl kouř a pak uposlechl. Oči mu stvrdly: Nemáte mi co rozkazovat. Neexistuje zákon, který by říkal, že nesmím kouřit, když chci. Já jsem Američan. A nemusím poslouchat žádnýho fangličkářskýho anglána, je vám to jasný? Vleste mi na záda, pane. Jdu po tobě, desátníku. Vybuchl Grey. Jednou zakopneš. A já si na to počkám. Pak tě zavřu sem. Prst, kterým ukazoval na hrubě zbytou bambusovou klec, která sloužila jako vězení, se mu třásl. Neporušuju žádný zákony. Tak kde si sebral tolik peněz? Hraju. Král přistoupil ke Grejovi. Potlačoval vztek, ale bylo to silnější než obvykle. Nikdo mi nedá nic zadarmo. Co mám je moje. A viděl jsem si to. Jak? To je moje věc. Dokud jsem tu velitelem policie já, tak to není jen tvoje věc. Grey zatěl pěst. Za poslední měsíce tu ukradli spoustu léků, drogy. Možná, že o tom něco víš. Cože? Poslyšte, řekl král, a před očima se mu udělala červená kola. Nikdy v životě jsem nic neukradl. Nikdy jsem neprodával drogy, pamatujte si to. Zatraceně, kdybyste nebyl důstojník, já bych. Ale já jsem důstojník. A byl bych moc rád, kdyby ses o něco pokusil. Přísahám, že bych byl rád. Ty myslíš, že máš pevný nervy? Nemáš, kamaráde. Něco vám řeknu. Až se z téhle prdele dostaneme, přijďte se za mnou podívat. Urvu vám ten váš keják. Přijdu. Grej cítil, jak mu buší srdce. Ale ty si pamatuj, že do té doby dávám pozor a čekám. Nikdy jsem neslyšel, že by měl někdo kliku předplacenou na doživotí. Ty taky ne. Ale mám. Pane. Král však věděl, že v tom, co řekl Grey, je hluboká pravda. Až dosud měl štěstí. Ohromné štěstí. Ale štěstí je tvrdá práce, dobrý plán a ještě něco navíc. Vůbec ne hazardní hra, aspoň ne hazardní hra bez schovaného esa v rukávě. Jako dneska ten diamant celý čtyři karáty. Konečně ví, jak se k němu dostat. Až bude všechno připraveno. A když se mu podaří udělat tenhle obchod, bude to jeho poslední, a nebude už muset hazardovat. Aspoň tady v ne štěstí se na tebe jednou vysere, řekl Grey zlomyslně. Víš proč? Protože ty jsi jako všichni gauneři. Sežral bys nejradši všecko. Takový svinstvo nemusím poslouchat, řekl král a cítil, jak se dusí vztekem. Nejsem gauner o nic víc než ale si. Přestupuješ zákony každou minutu. Hovno přestupuju. Možná Japončický zákony. Na ty Mluvím o táborových zákonech. Zakazujou šmelinu. A co děláš ty? Dokažte mi to. Dokážu. Ty jednou zakopneš a pak uvidíme. Dostanu tě do klece. A pak se osobně postarám, aby tě poslali do Outermrout. Král cítil mrazivou vlnu, jak se mu rozlévá od srdce do břicha. Ježíš Maria, řekl stísněně. Vy jste přesně ten parchant, který by toho byl schopen. V tvým případě, řekl Grey a na rtech se mu objevily sliny. V tvým případě, s největší radostí. Japončíci jsou tví kamarádi. Cože ty svině? Král se vřel pěstě a přistoupil ke Greyovi. Co pak se to tu děje? Ozval se plukovník Brent a vlezl do baráku. Byl malý, měřil sotva metr padesát a nosil vousy stočené pod bradou jako sykové. V ruce měl elegantní hůlku. Jeho vojenská čepice neměla dínko a byla vycpaná pytlovinou. Odznak pluku na ní zářil jako zlato, vyhlazený dlouholetým leštěním. Nic, nic, pane, Gray se ohnal rukou po hejnu much, které se zvedlo a pokoušel se ovládnout dech. Já jenom tady desátníkám. Dělal jsem osobní prohlídku. Ale děte Gray, přerušil ho plukovník Brent. Slyšel jsem, co jste mu říkal o Old Ram Road a o Japonsích. Je naprosto v pořádku, když ho podrobíte osobní prohlídce a vyslechnete to ví každý ale není třeba, abyste mu hned vyhrožoval a urážel ho. Obrátil se na krále. Na čele mu stály kapičky potu. Měl byste poděkovat své šťastné hvězdě desátníku, že vás neohlásím kapitánu Braugovi ke kázeňskému potrstání. Neměl byste chodit tak ustrojen. Už to stačí, aby člověk ztratil nervy. Vy si o nepříjemnosti přímo koledujete. Ano, pane, řekl král. Navenek byl klidný, ale v duchu si nadával, že ztratil nervy. Choval se přesně tak, jak Grey chtěl. Podívejte se, jak jsem oblečený já, řekl plukovník Brent. Chápete, krucinál, jak mi je? Král neodpověděl. Říkal si v duchu, to je tvůj problém, kamaráde. Starej se o sebe? Já se taky starám o sebe. Plukovník měl na sobě jenom kus látky z poloviny sarongu, uvázaný jako sukni kolem beder. A jinak nic. Král byl jediný muž v čangi, který měl podvlékačky. Šest kusů. Myslíte, že vám nezávidím vaše boty? Zeptal se plukovník Brent podrážděně když mám na nohou tyhle zasraný pantofle? Byl obut do jakýchsi podomácku vyrobených trepek, do kusu dřeva, ovázaného proužkem látky. Já nevím, pane, řekl král s ostentativně skrývanou pokorou tak milou důstojnickému uchu. No dobře, dobře. Plukovník Brand se obrátil ke Greovi. Myslím, že byste se mu měl omluvit. Bylo zcela nesprávné mu vyhrožovat. Musíme být fér. Co říkáte, Greji? Grejovi vydalo obrovskou práci, aby nevyslovil zprosté slovo, které se mu dralo na jazyk. Omlouvám se, řekl to tiše a vstekle, a královi se nepodařilo skrýt úsměv. Velmi dobře, Plukovník Brand kývil a podíval se na krále. Můžete jít, řekl. Ale s takovýmhle oblečením si o nepříjemnosti přímo koledujete. Vinu můžete dávat jenom sám sobě. Král řízně zasalutoval. Děkuji vám, pane. Vyšel na slunce, oddychl si a znovu si začal nadávat. Ježíš, to bylo ofous skoro dal Grejovi facku. A to by mohl udělat jen šílenec. Zastavil se a zapálil si pro uklidnění další cigaretu. Všichni zajatci, kteří procházeli kolem, tu cigaretu viděli a cítili její vůni. Zatracený chlap, řekl plukovník po chvíli. Stále ještě se díval za králem a utíral si čelo potom se znovu obrátil ke Grejovi. Vy jste se Greje musel zbláznit. Proč ho tak provokujete? Promiňte, já... Já myslím, že on je, ať je, co je. Důstojník a gentleman prostě nesmí takhle ztratit nervy. To je špatné. Moc špatné. Nemyslíte? Ano, pane, Grey nemohl říci nic jiného. Plukovník Brand zachrochtal a sešpulil rty. Velice správně. Ještě štěstí, že jsem šel kolem. Nemůžeme si dovolit hrvačku důstojníka s řadovým vojákem. Opět mrkl ze dveří na krále. Nenáviděl ho. A toužil po jeho cigaretě. Zatracený chlap. Opakoval a Nagreje se přitom neohlédl. Nemá disciplínu. Jako všichni Američani. Je to sebranka. Představte si. Oni říkají svým důstojníkům křestními jmény. Vytáhl obočí. A důstojníci hrají s mužstvem karty. Bože můj. Jsou horší než Australani. A jaká to je pakáž? Nus. V indické armádě to bylo jiné, co? Ne, pane, řekl Grey tiše. Pokovník Brand se prudce obrátil. Já jsem nechtěl... Zkrátka Grey jenom protože nedomluvil. Najednou měl v očích slzy. Proč? Jak to jenom mohli udělat? Řekl přerývaně. Proč, Grey? Já... My všichni jsme je měli rádi. Grey pokrčil rameny. Ale aby začal plukovníka utěšovat, k tomu by s ním musel mít soucit. Plukovník chvilku váhal a pak se otočil a vyšel z baráku. Měl skloněnou hlavu a po tvářích mu stékaly slzy. Když padl v roce 1942 Singapur, jeho indičtí vojáci skoro jako jeden muž přešli k Japoncům. Anglické velitele uvěznili. Tito vojáci se pak stali prvními strážci zajatců a někteří z nich se chovali jako barbaři. Důstojníci pluku neměli ani chvilku klid, protože zrádci byli většinou jejich bývalí podřízení a jen několik bylo od jiných indických pluků. Gurkové zůstali věrni do posledního muže. Přesmučení a urážky. A plukovník Brand plakal pro své vojáky. Pro vojáky, pro něž byl připraven zemřít. A pro které teď umíral. Grey se za ním díval a spatřil krále, jak u cesty kouří. Dobře, že jsem ti to řekl. Buď ty, nebo já, zašeptal. Bolest v břiše mu připomněla, že tento týden se mu úplavice nevyhne. Sedl si na lavici. Do prdele, zasténal slabě. Patřilo to úplavici, plukovníku Brentovi a omluvě, ke které byl donucen. Mástr se vrátil s plnou láhvy vody a podal mu ji. Grey se napil, poděkoval a pak začal přemýšlet, jak krále odrovnat. Měl však hlad a nemohl se soustředit. Ozvalo se slabé zaskučení. Grey se podíval po Mástrsovi, který ani nevěděl, že zasténal seděl a pozoroval ještěrky, jak běhají po krovech, loví hmyz a páří se. Máte úplavici, mastersy. Masters mdle zahnal mouchy, které mu lezly po tváři. Ne, pane, aspoň jsem ji neměl už skoro pět neděl. Střevní tyfus? Ne, díky bohu, ne. Přísám, jen sračku. A malárii jsem neměl už tři měsíce, mám velký štěstí. Jsem skoro úplně v pořádku. Jo, řekl Gray. A pak dodal, jako by ho to právě napadlo. Vypadáte dobře. Věděl však, že brzo bude muset žádat za mástr se náhradu. Vrátil se pohledem ke králi. Díval se, jak kouří. A bylo mu špatně stouhy po cigaretě. Masters znovu zasténal. Co je s vámi do prdele? Řekl podrážděně Grey. Nic, pane, vůbec nic. Já musím mít... Ale námaha, kterou musel vynaložit na formulování myšlenek, byla příliš veliká. Masters se odmlčel a jeho slova přerušilo bzučení much. Mouchy vládly ve dne, moskyti v noci nikdy nebylo ticho. Jaké to asi je? Žít bez much, bez moskytů a bez lidí. Mástr se pokoušel vzpomenout si, ale i to byla příliš velká náma. A tak jen seděl. Tiše. Skoro nedýchal. Skořápka bývalého muže. A duše v těle mu slabě blikala. Tak dobře, mástr si, můžete jít, řekl Grey. Kdo má po vás v službu? Mástr s vypětím všech sil donutil mozek k činnosti a po chvíli řekl. Bluj, bluj white. Kriste, pane, seberte se, vyštěkl Grey. Desátník White umřel před třema týdny. Jo, Promiňte, pane, řekl tiše Masters. Promiňte, já asi. Je to. Je to, myslím, Peterson, Anglán, chci říct, Angličan. Myslím, že pěšák. Dobře, můžete jít na oběd, ale moc se necourejte a vraťte se. Ano, pane. Masters si nasadil rákosový klobouk jaký nosí malajci, pozdravil a vyklopítal ze dveří. Přidržoval si přitom cáry kalhot. Bože, pomyslel si Grey, ten chlap smrdí na padesát kroků. Měli by zvýšit příděl mídla. Věděl však, že nejde jen o masterse. Smrdí tu všichni. Když se člověk nekoupá šestkrát denně, vleče za sebou zápach potu jako rubáš. Přemýšlence narubáš, se mu opět vynořil Masters. Je na něm vidět, že je poznamenaný. Možná, že to sám ví. Tak proč by se mil? Grey viděl umírat už hodně lidí. Když si vzpomněl na svůj pluk a na válku, začala mu příštit hořkost ze všech pórů. Krucinál him fix, chtělo se mu křičet čtyři a dvacet let a jsem pořád jenom poručík. A válka je všude kolem, na celém světě. Každý den v roce se povyšují vojáci, možnosti padají z nebe. A já tu trčím v smradlavým zajateckém táboře a jsem pořád jenom poručík Kriste, pane. I kdyby nás nebyli v roce 1942, přemístili do Singapuru. Kdyby nás byli poslali tam, kam nás chtěli poslat, na Kavkaz, kdyby jen... Drž hubu, řekl nás. Už si jako masters, ty blbče pitoma. V táboře bylo normální, že lidé někdy mluvili nahlas sami se sebou. Radši ať mluví, říkali vždycky lékaři, než aby to všechno nosili v sobě. To by byla nejschůdnější cesta do blázince. Dny většinou nebyly ani tak špatné. Člověk mohl přestat myslet na svůj minulý život a na to, co k němu patřilo. Na jídlo, ženy, domov, jídlo, jídlo, ženy, jídlo. Nebezpečné však byly noci. V noci se sní sní se o jídle a o ženách. O vlastní ženě. A brzo se začne člověku líbit snění víc než bdění. A když se nedá pozor, začne snít i s otevřenýma očima. Den se mu promění v noc a noc v den. Pak přijde už jenom smrt. Mírná, útěšná. Umřít bylo snadné. Bylo utrpení žít. Výjimkou byl jenom král. Ten neprožíval žádné utrpení. Grey se na něho stále ještě díval a snažil se zaslechnout, co říká muži stojícímu vedle něho. Bylo to však příliš daleko. Grey přemýšlel, kdo ten druhý muž vlastně je? Ale nemohl si vzpomenout. Jenom z pásky na předloktí poznal, že je to nějaký major. Japonci nařídili všem důstojníkům, že musí nosit na levém předloktí pásku s označením hodnosti. Stále. Dokonce, i když byli nazí. Na nebi se teď rychle začala kupit černá bouřková mračna. Na východě se honily blesky, ale slunce stále ještě nesnesitelně pálilo. Páchnoucí závan větru zdvihl na chvilku prach. Jeho zrnka pak pomalu klesala k zemi. Grey se mechanicky ohnal bambusovou plácečkou na mouchy. Obratný pohyb zápěstí a další omráčená moucha spadla na podlahu. Zabít ji by byla nedbalost. Zmrzačit ji. Pak ta bestie pozná bolest a aspoň svou troškou zaplatí za muka, která působí. Zmrzačit ji. A ona pak nehlasně skučí, dokud se mravenci a jiné mouchy nezačnou rvát o její ještě živé tělo. Gray si však nedopřál obvyklou rozkoš ze sledování muk mučitele. Měl příliš plnou hlavu krále. Kapitola druhá Panečku, vyprávěl major královi s nucenou žoviálností a pak jsem přišel do New Yorku. V 33. roce bylo to nádherné. Státy jsou senzační země. Už jsem vám říkal o své cestě do Albany? To jsem byl ještě mladším důstojníkem. Ano, pane, řekl král unaveně. Už jste mi o tom vykládal. Došel k názoru, že se už dost dlouho choval zdvořile. Stále na sobě cítil Grejovi oči. Ačkoliv byl zcela v bezpečí a neměl strach, chtělo se mu zmizet z pálícího slunce a z dosahu těch očí. Měl spoustu práce. A jestli se major konečně nedostane k věci, ať se jde vycpat. Budu muset jít, pane, hezky jsme si popovídali. Okamžik, Řekl major Berry rychle a nervózně se rozhledl. Byl si vědom zvědavosti v očích mužů, kteří chodili kolem, a jejich nevyslovené otázky. O čem ten major s králem hovoří? Já. <hým> Mohli bychom si promluvit někde v soukromí? Král se na něho zkoumavě zadíval. Soukromí máme tady. Major Berry se potil rozpaky. Snažil se však potkat krále už několik dní. Byla to příliš dobrá příležitost, než aby si ji mohl dovolit promeškat ji. Ale barák vojenské policie je. Co mají policajti co dělat se soukromým rozhovorem? Nerozumím vám, pane, řekl král mírně. Není potřeba, aby. Plukovník Sellers mi řekl, že byste mi mohl pomoct. Major Berry měl jenom pahýl pravé ruky a neustále se na něm škrábal, dotýkal se ho, hnětl. Mohl byste nám tedy, mě, něco zařídit? Počkal, až nebyl absolutně nikdo v doslechu. Je to zapalováč, zašeptal značky Ronson ve vynikajícím stavu. Teď, když to konečně řekl, trochu se mu ulevilo. Současně však měl pocit člověka, který se nedopatřením objevil na veřejnosti nahý. Říkat takové věci americkému desátníkovi. Na slunci. Na veřejné cestě. Král chvilku přemýšlel. Komu patří? Mně? Major ohromeně vzhlédl. Pane bože, snad si nemyslíte, že jsem ho ukradl. Bože, to bych nikdy neudělal. Měl jsem ho schovaný, ale teď, no, teď ho musíme prodat. Má jednotka s tím souhlasí. Olízl si suchárty a pohladil pahýl. Vzal byste si to na starost? Prosím. Vy za něj můžete dostat nejvíc. Je to nezákonné? Ano, ale... Prosím vás, zařídíte to. Mně můžete důvěřovat. Král se otočil zády ke Grejovi a tváří k hradbě z ostnatého drátu. Pro jistotu. Kdyby Grey dovedl náhodou odečítat zertu... Požvejkání někoho pošlu, řekl tiše. Heslo je: Poručík Albeny řekl, že k vám mám přijít. Rozumíte? Ano, řekl major Berry v váhavě a srdce se mu rozbušilo. Kdy jste říkal? Požvejkání po obědě. Elch, tak, ano. Dejte mu ho. Já si ho prohlídnu a dám vám vědět. Stejný heslo. Král uhasil cigaretu a odhodil nedopalek na zem. Právě na něj chtěl šlápnout, když si všiml majorova výrazu Jo, tak. Vy toho špačka chcete? Major Berry se radostně sehnul a zdvihl nedopalek. Děkuju. Děkuju vám moc krát. Otevřel krabičku na tabák, opatrně roztrhl cigaretový papír, vysypal centimetr tabáku do sušených čajových lístků a pečlivě obsah krabičky promíchal. Není nad trošku koření, řekl s úsměvem. Moc krát děkuju. Z toho budou aspoň tři výborné cigarety. Brzo se zase uvidíme, pane. Řekl král a zasolutoval: a, a totiž. Major Berry nevěděl, jak by to měl říci. Nemyslíte, že... Víte, řekl nervózně tichým hlasem dát tu věc cizímu člověku jen tak. Jak mohu vědět, že je všechno v pořádku? Ohlásí se heslem. To je jedna věc, řekl král chladně. Za druhý, mám nějakou reputaci. Za třetí, věřím vám, že ta věc není kradená. Snad bychom toho radši měli nechat. Ach ne, vy, vy jste mi nerozuměl, řekl rychle major. Chtěl jsem se jenom zeptat, víte, je to poslední věc, kterou mám pokusil se o úsměv